No, já jsem strašně lochtivej. Ne, je mi strašně líto, doufám, že jsem tvého ptáka nepolekal. Tak okamžik. Tohle jsou moje prachy. Cože? No, viděl jsi to? Pane, víte, nelíbí se ti se něco, jestli ne, tak mi to klidně řekni. Já jsem hodný slíček, čau. No jistě, tetičko, tvoje gorila mě ukradla prachy a to se mi nelíbí. Jestli v tomhletom městě někdo bude krát, tak jsme to tady my, chlapečku. No, čili jestli tomu dobře rozumím, tak ty mě budeš předpisovat, kam já smím strkat prsty. Už to pochopil? Ano, já myslím, že vím, o co jde, ale tobě strašně smrdí zuby.